Já musím poblahopřát domácímu týmu k vynikajícímu výkonu. Hrál velmi aktivně, rozdíl nás k chybám, dokázal je zužitkovat a dneska naprosto zaslouženě zvítězil. Jsme tam měli docela dobrý pasáže určitý, ale šance, které jsme se některý vytvořili, skvěle pochytal domácí brankář, ale celkově domácí tým byl prostě dneska lepší. Reprezentační trenér to hodnotil úplně přesně. Souhlasím s tím, že jsme měli výborný vstup do utkání a ve druhé třetině na tu dlouhou stranu dali jsme další gól na 3-0. Samozřejmě obrovská euforie v hledišti a tam jsme trošku začali se Spartou závodit, co jsme nechtěli. A ona má svou kvalitu a dotáhla se nám na rozdíl jediné branky. Myslím si, že hodně důležitý byl gól na 4-2 a pak při vstupu do třetí třetiny, kdy jsme samozřejmě chtěli dál hrát aktivně, ale čekali jsme, že Sparta ještě bude chtít zkusit výsledkem něco udělat, tak ten pátý gol se myslím nás definitivně uklidnil a musím poděkovat hráčům, kteří předvedli vynikající výkon a samozřejmě ta atmosféra vzhledem k tomu výsledku byla famózní.